Tady je jak uchvátit ženu gastronomii. Jo, tak to je můj kurz. To je 13. A to je druhý díl. No jasně, já jsem si jak nechal... uchvátit ženu gastronomii, ano, dvojka. A kde je jednička? Jednička už... Tak my to střídáme. A byla loni. Ale houp... Ne. Jak je uchvá... to? No, ale nemusíte jít na jedničku. Velký burger kurz. To je velký burger kurz, anebo velký burger kurz. Ale teď já... Velký burger kurz, anebo velký burger kurz. Jak říkám... Ne, ale tohle je skvělý, teď mi parkuje zase u mě jedna přednostní myšlenka, že to budeme muset hodně zjednodušit pro některý. Tam tu dopravu těch myšlenek budete si muset nějak stromit. Ne, protože vy máte na tom parkingu pěkný bordel. No ne, teď přišla nová, že budeme muset zjednodušit kurzy velký burger kurz, nebo... No, no, protože ne. Vy máte napsáno burger celý velký, velký máte jenom velký V, a když to tak dáte, tak to může být, že to je kurz, jak dělat velký burger. A nebo to může být obrovský kurz o burgerech. A tohle je na té no, tohle... máte tam bordely v tom jídelníčku, no. Tohle je na té gastronomii nádherný, že vlastně tohle není, to je čeština, to není gastronomie. Znova. Já s burgerem nemá nic společného. A vy píšete knihy, jo, tak to bude pěkný, ale...